Tak, ty teze. Chci, aby náš stát začali řídit zkušení slušní a odpovědní lidé, kteří... Tak já zkusím tu druhou. Chci, aby skončilo systémové rozkrádání státu pod... Jako číst tady v tomhle drncání to prostě... Tak já zkusím jinou. Chci, aby se tady dalo slušně... Promiňte. To zahraně, to fakt nejde, to prostě tohle to... Nejde. Tak jsme to doskákali až do zácpy. Co jste to vlastně chtěl říct? Já jsem původně chtěl říct ty naše teze, ale takhle, to je tankodrom tohle. Ale teď mi napadla jedna jiná. Musíme to tady opravit. No to rozhodně, musíme to opravit. Chcete taky lepší silnice? Chcete lepší zemi? Chcete, aby tu chtěli žít i naše děti? Ano, bude líp.cz.